Mhm. Sakra, dobré. Tak stavíme už barák. Bejku. Jo, teďka mi to... Ty vole, si Korea tu hraju Minecraft a vůbec mi tu nehraje celou dobu muzika. Teďka zapnu znova natáčení a muzika mi tu začne... To je To je úplně demence. Music, stišíme. Sensitive, trošku zvýšíme. Tady, jo, no to je takový problém. Seš pán, síky. Jaký zás program? Ne, vole, ty vole, na to já mu seru. Já používám Photoshop, asi nemu 4D. Proč? Co? Co? Závidím. Kurňa, snad je to zas moc dlouho nebude renderovat, nebo bych se podělal. Jo, zkus. Kdyby tě to dovolila, tak bychom možná mohli spát u mě, ale to asi ne, protože tu bude bratr, víš? Už asi na víkend. Nejpozději v neděli už budu doma. A jedině kdyby měl žloutenku, ale... No? Tak, dobré, už bychom tohle měli. Tak střechu doděláme. Že co? Jo, že? OMG, mě tu dojde dřevo, vole. Hej, tak lol. Tak to je demence úplně nejvyššího stupně, vole. No jasně, hlavně, že se stmívá a já nemám ani postel. To je fakt chujovina. Že já tady v tom novém patchi updateu vůbec nemůžu sehnat postel. Já úplně nemůžu najít ovci. A i ty si... A já nevím, jak to mám jako poznat nebo něco takového. Co je to zimní biom? Mhm. Zajímavé. Ne, vole, když jsme psali minulé, vole. Ale píšem z češtiny. Seš pán. Jo, že? Jo, já vím, jaký podělaný klokan, vole. Tak teďka nevím, co si mám udělat, když mám 8 ironů. Mám si udělat gatě? Ne. Jo, meč si udělám, to je dobrý nápad. Počkat. Tak ne asi. Ale tak tebe tam nejde slyšet, já to mám v sluchátkách, víš? Si asi udělám gatě. Oh my god. Tak se dělá gatě, tak se dělá helma, že? A já nechci helmu. Počkej, jak se dělá brnko? Já si to právě nepamatuju vůbec, nic. No tak tolik nemám. No škoda. Tak si uděláme aspoň krumpa. Ať je sranda. Pítle, už mám jenom jeden stick, vole. Už mám kuly. Ej, aha jo, já tu mám wooden planky. Což je nice, takže si můžu udělat ještě pár sticků. Dobře. No. Jak jako soutěže? Jo, třeba. Krumpač už mám sikora. Nevím, co si mám udělat, jestli si mám udělat sekiru nebo lopatu. Sekiru dřevo budu potřebovat na barák hodně.
Nemám zase wooden planky, lol. To je demencia. Nemám nic, sapling vrátím, torčky mám, ironové věci si poschovávám. Dám si tu pár těchhle sraček. Protože si potřebuji udělat dveře. Aha. No jo, čau, babi. Už přišel můj byč. Jo, no, ale už je asi pozdě, že? Ne, to už je jedno. Ne. Ne. Já jsem tušil, pro mě přišlo ti to trvat, tak jsem šel na chvíli na počítač. Dobře. Jo, dík. Počkej, kolik to budu mít dost? Že jo, babičko? Tak si kora zkus překecat tvoji. Já mám jablíčko. Moje babička má 2 jablíčka. Tak zkus překecat tvoji mamku, Sikora. Hej ty, já jsem úplně zapomněl, jak se kraftí dveře. Tak ne? Jo, dobré. Už jsem si vykraftil dveře. Takaj. Za chvilku mi rupne sekíra, kámo. Si tu dám 2 dveře, ať je sranda. Tak. Vlastně, ukaž kolik? 7 minut, možná to bude trvat 30 minut, nevím. Mám asi všechno, ještě škoda, že nemám postel, že? Jo. Tak. Jo, dobře. Tak ne asi. Pavlík. Proč? Proč? Ježiš, ale to už dávno bude po češtině, takže si nemyslí, že vynechá... Jo, to nevynecháš češtinu asi možná snad. A to budeš mít horší, když to budeš psat později. Já tu doufám, jak nějaké chytrony, že narazím na něco a pořád jenom kopu kabel. Stone. Ty, já ti nevím. Babi, mám tam na rozvrhu tu, v kolik hodin je čeština? A není tam někde čas? Jo. No? Jo, hej, já jsem tu si kora našel jeskyni a tu je iron. To bude asi nějací zombíci nebo nějací mobové nebo nějací tihle blbci. Oni už začínají kerovat. Ne, zakrát si musím zajít pro ten z cobblestone, já jsem tež taky inteligent, horší jak Sikora. Tam je telka hraje, víš? Tak si to tu osvětlíme. Tak dobré. Tak. No, stačí stoneovej. Ale víš co, asi raději vezmu i ironovej a i stoneovej. Nechám si hlínu. Vezmu si jabko.